Ahoj všichni, vítám vás u dnešního Reflektoru. Dneska se podíváme na finance státu. Jak jít zodpovědnou cestou, abychom neskončili jako v Řecku, abychom měli zdravý rozpočet, abychom ozdravili veřejné finance. My jako Piráti jsme představili plán 140 miliard korun pro Česko. To jsou peníze, které můžeme získat do státního rozpočtu, pokud budeme postupovat zodpovědněji. A přitom nechceme, abychom zatížili domácnosti a živnostníky, kteří už dneska v důsledku energetické krize mají poměrně náročné podmínky. Problém je, že vždycky, když chybí ve státním rozpočtu peníze, tak se objeví panika a začnou se akorát zvyšovat daně, protože se řeší to, co se stane příští rok, ale už se neřeší systémové koncepční kroky. Není to teda o nějakých náhodných škrtech, ale o tom, abychom nastartovali dlouhodobý pozitivní trend a aby ty naše kroky byly chytré. Já začnu citátem Tomáše Bati. Na prvním místě je umění vydělat, na druhém moudře vydat a teprve na třetím šetřit. Pojďme se podívat zaprvé na ty prorůstové kroky, čili zvětšení toho celkového koláče, tak abychom pomohli domácnostem, abychom zvětšili celou ekonomiku, ze které se potom vybírají daně, odvody a tak dále. Tím prvním opatřením je dostat na trh práce více lidí. Například maminky s dětmi, které dneska nemohou sehnat místo ve školce, to by přineslo nějakých 15 miliard na daních a odvodech. Dneska nám chybí 100 000 míst ve školkách, kvůli kterým zbytečně lidi, kteří by chtěli pracovat nemůžou. Další příklad jsou lidi, kteří jsou v exekucích. Část z nich, pokud by nebyla v exekucích nebo insolvencích, předlužena v nelegální ekonomice, tak by se mohla vrátit a státnímu rozpočtu by to přineslo až 20 miliard korun. Dál bych mohl pokračovat daňové úniky korporací. Tam se to odhaduje na přínos nějakých 60 miliard korun, pokud se to pořádně začne kontrolovat. A celá řada různých prolobovaných výjimek. Tam se to odhaduje 10 miliard korun, kdyby se omezila třeba daňová uznatelnost osobních aut, to jsou taková ta podnikatelská Ferrari, která jsou. Není problém v tom, že má někdo Ferrari nebo Bentley, když si to koupí ze zdaněných peněz. Problém je, že se to uplatňuje v některých případech jako služební auto, a já už jsem o tom mluvil na Facebooku, a zpětná vazba byla opravdu taková, že lidi to fakt štve, protože všechny ty Ferrari, všechny ty Bentley, tak jsou psaný na firmy. 95%, který se prodávají v České republice. Těch výjimek, které tam jsou nekoncepčně, celá řada dalších, kde jsou osvobozen příjem, protože se to někdo proloboval. Abychom získali peníze do státního rozpočtu, je důležité to nastavit jednoduše i pro podnikatele, zaměstnance, proto je potřeba dokončit projekt jednotné inkasní místo. To se odhaduje na nějakých 5 miliard korun, kdybychom lidem zjednodušili placení daní na jednom místě, aby nemuseli komunikovat se zdravotní pojišťovnou, s Českou správou sociálního zabezpečení, s finančákem. Kdyby to bylo na jednom místě, v jednotném inkasním místu, tak to je asi 5 miliard korun. Ten druhý pilíř je rozumně vydávat. My podporujeme jako Piráti takzvanou dánskou cestu. To znamená skrouhnout miliardové náklady na obsluhu státního dluhu. Jenom letos to bohužel směřuje k tomu, že v schodek bude nějakých 400 miliard korun. A teď samozřejmě, kolik peněz si půjčujeme? 400 miliard korun si půjčujeme teď na letošní rok, takže vidíte, že ty státní finance opravdu mají neudržitelné tempo zadlužování a Češi si v tomto případě berou rekordní úrok 4,75% u těch půjček, které si půjčujeme na státní dluh. Zatímco Slováci mají 3,7%, Dánové 2,7%, tak si to spočítejte, jestliže Dánové mají o 2% nižší úrok, než platíme my, tak při 400 miliardách, to znamená, že jenom na úrocích za tento rok, to bude 80 miliard, které zbytečně vydáme během následujících 10 let, kdy se budou splácet ty dluhopisy. Proč to tak je? To jsem vysvětloval v jednom z minulých Reflektorů. Je to kvůli tomu, že mají stabilizovanou měnu vůči euru. Platí svojí dánskou korunou, mají korunu jako my, ale mají stabilizovanou vůči euru, takže ti evropští investoři mají větší jistotu, že se ty jejich peníze nestratí a jsou ochotni dát lepší úrok.
Další samozřejmě opatření je osekat náklady státu skrze chytrá řešení, jako je digitalizace, a kontrolovat efektivitu v jednotlivých rezortech. My tam připravujeme zavedení rozklikávacího rozpočtu, aby bylo jasné, kam šla každá koruna, kterou stát utrácí z peněz daňových poplatníků. Poslední princip, který jsem tady chtěl zmínit, je, abychom daněmi zatěžovali to, co zatěžuje společnost. Příklady jsou férové nastavení zdanění těžařů, aby platili za tu těžbu, která je národním bohatstvím, adekvátní poplatky, které se platí v západních státech. To by přineslo nějakých až 10 miliard korun. Dál jsou tu samozřejmě spotřební daně, jako je daň z cigaret, z alkoholu, to se odhaduje na nějakých 5 miliard korun. A k tomu Piráti navrhují navíc regulaci konopí, což by bylo zase další jednotky miliard korun, které dneska do státního rozpočtu vůbec nedotečou. No a ten třetí pilíř, o kterém mluvil Tomáš Baťa, tak je šetřit a rozumně ty peníze investovat. Když si vybíráme ty různé investice, se kterými přicházejí ministerstva, tak je potřeba, aby se hlídala návratnost těch projektů. To je něco, co se doteďka prakticky nedělalo a jenom to bylo handrkování mezi různými ministerstvy, kdo kolik dostane peněz, ale už se nehodnotilo, jestli ty projekty, které ty ministerstva připravují, jestli přinesou zpátky peníze do státního rozpočtu a jak rychle se ty peníze vrátí. Tak to jsou návrhy, které máme v našem plánu 140 miliard korun pro Česko a doufám, že se podaří řadu z těchto opatření schválit i na vládě. Tak se mějte hezky, podívejte se na můj blog, na Seznam Media a uvidíme se v příštím díle.